V této kapitole se budeme věnovat gravitaci. Podstatu gravitace popisuje Newtonův gravitační zákon, který říká, že dvě hmotná tělesa o hmotnostech M1 a M2 ve vzájemné vzdálenosti R se přitahují gravitačními silami. Které mají stejnou velikost a opačný směr, a jejíž velikost je dána jako gravitační konstanta kappa krát hmotnost jednoho tělesa hmotnost druhého tělesa lomeno kvadrátem jejich vzdálenosti. Zde tedy kappa je gravitační konstanta, jejíž velikost je dána jako 6,67 krát 10 na minus 11. A jednotka je taková, aby síla vycházela v newtonech, to znamená newton krát metr čtvereční lomeno kilogram na druhou. V souvislosti s newtonovým gravitačním zákonem hovoříme o gravitačním zrychlení, které je dáno podle druhého Newtonova pohybového zákona. Jestliže bychom dosadili gravitační sílu a zkoumali například zrychlení tělesa o hmotnosti M2, to znamená, pokud zapíšeme tedy druhý Newtonův pohybový zákon, kde na levé straně bude vystupovat gravitační síla, a my se budeme zajímat o zrychlení tělesa o hmotnosti M2 krát jeho gravitační zrychlení, tak přímo po dosazení za FG z Newtonova gravitačního zákona dostáváme vztah pro výpočet gravitačního zrychlení, které je tedy dáno jako kappa M1 lomeno R na druhou. Takže vidíme, že gravitační zrychlení v blízkosti tělesa M1 vlivem působení gravitační síly závisí anebo je přímo úměrné hmotnosti toho tělesa a nepřímo úměrné kvadrátu vzdálenosti od tohoto tělesa. Takže vidíme, že gravitační zrychlení bude například tím větší, čím blíže budeme nějakému hmotnému objektu nebo nějaké planetě. Gravitační zrychlení musíme odlišovat od tíhového zrychlení, se kterým jsme pracovali doposud a které jsme značili písmenem G a bylo dána jako 9,81 metrů za sekundu na druhou. Jedná se o zrychlení v blízkosti Země. Přitom u Země si musíme uvědomit, že na objekt působí jednak gravitační síla od Země, ale jednak Země se také otáčí a to poměrně rychle. Víme, že obvod Země je přibližně 40 000 km a Země je schopna se otočit za 24 hodin, to znamená, že rychlost na rovníku je téměř 2000 km za hodinu. Což samozřejmě vyžaduje poměrně velké dostředivé zrychlení. Tíhová síla je potom právě výsledkem působení gravitační síly, ale také se započtením vlivu právě toho dostředivého zrychlení.
To bychom lehce provedli, kdybychom si přesně vektorově dosadili do druhého Newtonova pohybového zákona. Nicméně víme, že v podstatě na pólu, to znamená zde, kde ten objekt nebo člověk, který by byl na Zemi, by se v podstatě točil kolem své vlastní osy, tak zde se dá očekávat, že ta tíhová síla by byla tedy rovna přímo gravitační síle, zatímco na rovníku je v podstatě největší obvodová rychlost, tím pádem je největší dostředivé zrychlení, a to znamená, že ta tíhová síla je mnohem nebo výrazně menší oproti gravitační síle. V souvislosti s gravitační silou můžeme definovat gravitační potenciální energii. Ta je dána tímto vztahem. Velikost gravitační potenciální energie je rovna minus kappa a hmotnost prvního tělesa krát hmotnost druhého tělesa lomeno R. Tento vztah se od vztahu pro velikost gravitační síly liší znaménkem minus a také tím, že ve jmenovateli je pouze R, nikoli R na druhou, takže tento vztah byste měli znát. Nicméně, pokud byste chtěli vědět, jak k tomuto vztahu přijít, je to opět na základě toho, že energie je tedy schopnost tělesa konat práci. Takže se ptáme na to, jestli dva objekty o hmotnostech M1, M2 mohou při určité vzdálenosti vykonat určitou práci. Tuto práci můžeme spočítat jako práci, kterou bychom potřebovali k oddálení těles ze vzdálenosti R až do nekonečna. V nekonečné vzdálenosti totiž gravitační síly mezi tělesy budou nulové a také se dá říct, že potenciální energie v této vzdálenosti bude rovna nule, že? Protože už zde není gravitační síla, takže tělesa sami od sebe se nemohou začít jakoby přibližovat a nemohou tedy konat nějakou práci. Takže můžeme přímo psát, že potenciální gravitační energie je tedy rovna záporně vzaté práci gravitační síly, protože je to síla, kterou musíme tu gravitaci překonávat, abychom tělesa z určité vzdálenosti R dostali do nekonečna, takže mohl bych psát minus V F G, jestliže tělesa posuneme tedy z R do nekonečna. Tak toto bychom mohli zase provést jako součet infinitesimálních prací. To znamená, že můžeme psát přímo integrál. Musíme působit silou proti gravitačnímu přitahování těles o hmotnostech M1 a M2. To znamená minus FG v nějaké vzdálenosti R s čárkou, kterou vidíte na obrázku. A při tom posunutí tedy uvažujeme dr s čárkou. Je tím míněno tady takovéto nějaké infinitesimální posunutí dr s čárkou tady v tomto směru. Přitom tedy tělesa posunujeme z určité vzdálenosti r až do zmíněného nekonečna. Pokud dosadíme za gravitační sílu, tímto způsobem, pak můžeme konstanty vytknout před integrál a po integraci 1 lomeno R s čárkou na druhou, podle dr s čárkou dostáváme minus 1 lomeno R s čárkou hmezích
R až nekonečno. Tak, pokud bychom provedli dosazení, dostáváme přímo vztah pro výpočet gravitační potenciální energie, to je minus kappa M1 krát M2 lomeno R. Znamenko minus je zde, protože vyjadřuje jakousi vazbu mezi tělesy. Možná si položíte otázku, jak bychom tedy na základě vzorečku pro výpočet gravitační potenciální energie vypočítali například potenciální energii tří těles. To použití je jednoduché, pokud si to nakreslíme, měli bychom tedy tělesa M1, M2, M3. Pořadě bychom mohli označit vzdálenosti mezi středy tady těchto těles. R1, 2, R1, 3 a R2, 3. Tak potom celková gravitační potenciální energie je dána jako minus kappa a bereme vždy příslušné dvojice těles. To znamená M1, M2 lomeno R1, 2 minus kappa M1, M3 lomeno R1, 3 a minus kappa M2, M3 lomeno R2, 3. Doposud jsme se zabývali pouze šikmým vrhem v tíhovém poli Země. Takový šikmý vrh si můžeme představit, že jako jakousi takovou parabolu nebo balistickou křivku v blízkosti Země, přičemž ten vržený objekt nakonec dopadne na Zemi. A nyní si položme otázku, jestli bychom byli schopni ten objekt vrhnout takovou silou, nebo jaká by měla být jeho rychlost, aby v podstatě nikdy znova nedopadnul na Zem. To znamená, aby se stal takovou jakousi přirozenou oběžnicí Země. Můžeme si to představit nějakým takovým způsobem, že je to jakýsi objekt, který by byl urychlen na určitou rychlost tak, aby v podstatě vždy již obíhal Zemi. Takový objekt musí v podstatě dosáhnout takzvané první kosmické rychlosti, tady v tomto tečném směru, takže si ji označme V římská 1, a cílem spočítat první kosmickou rychlost blízkosti Země bude právě tento příklad. Tak, můžeme si představit, že objekt bude obíhat v nějaké výšce H nad Zemí, přičemž hmotnost Země je 5,9 x 10 na 24 kg, poloměr Země známe díky známé mnemotechnické pomůcce 6378 km a gravitační konstanta kappa bude 6,67 x 10 na minus 11 metr krychlový kilogram na minus první sekunda na minus první. Tak, jaké síly vlastně nebo co působí na objekt ve výšce H? Za účelem řešení tady toho příkladu se opřeme opět o druhý Newtonův pohybový zákon. A přitom se zaměříme, jaké síly a zrychlení působí na tento objekt. Tak můžeme si představit, že objekt bude mít hmotnost M. Přitom na něj působí gravitační síla. A vlivem toho, že se objekt pohybuje rychlostí po kružnici konstantní velikosti, právě tou první kosmickou rychlostí, musí docházet k tomu, že se objekt pohybuje s dostředivým zrychlením. Takže zde můžu zakreslit dostředivé zrychlení.
Přičemž po dosazení do druhého Newtonova pohybového zákona musí tedy platit, že gravitační síla, která působí na objekt, zajistí právě dostředivé zrychlení, které je dáno jako ta první kosmická rychlost na druhou, lomeno poloměrem, kdy poloměr je dán jednak zmíněným poloměrem Země plus výškou, ve které objekt obíhá. Tak, jestliže dosadíme tedy do levé strany Newtonovy pohybové rovnice gravitační sílu, to znamená kappa, hmotnost objektu, hmotnost Země, lomeno poloměr, zde opět tedy Rz plus H, to celé na druhou, bude rovno pravé straně. Přičemž vidíme, že M na levé i pravé straně se zkrátí a zkrátí se také jmenovatel Rz plus H. Jestliže potom vyjádříme první kosmickou rychlost, tak dostáváme, že je rovná odmocnině z kappa mz lomeno rz plus h. Pokud bychom zanedbali výšku h, tak se výraz zjednoduší na kappa mz lomeno Rz, kde přímo můžeme dosadit číselné hodnoty a po dosazení získáváme, že tato rychlost je rovna 7,9 km za sekundu, anebo vyjádřeno v kilometrech za hodinu 28 450 km za hodinu. To znamená, jestliže v tečném směru v blízkosti Země urychlíme objekt na tady tuto obrovskou rychlost, tak už nikdy nedopadne na Zem a stane se družicí. Takovou družicí byl i Sputnik, ale zároveň takovou družicí se stal i Gagarin, když oblétal zeměkouli. Co kdybychom ale chtěli, aby se objekt jednou provždy začal vzdalovat z gravitačního působení Země? Jaká by musela být rychlost v tomto případě? Tato rychlost se nazývá druhá kosmická rychlost. A je to tedy rychlost nutná k tomu, aby objekt se jednou provždy již vzdaloval z gravitačního působení Země až v podstatě do nekonečna. Můžeme si představit, že by objekt startoval z určité výšky h nad povrchem Země. Z tohoto bodu a snažíme se tedy dostat do nekonečna. Zde řešení tkví v použití zákona zachování energie. Kdy předpokládáme, že energie v prvním bodě, to znamená v místě toho startu, musí být rovna energii objektu v nekonečnu. Pokud dosadíme, tak vidíme, že v tom místě startu má objekt pouze kinetickou energii. A gravitační potenciální energii. V nekonečnu pak nám stačí, když energie, celková energie objektu bude rovna nule. Objekt už se nemusí pohybovat, ale musel se zbavit jakékoliv gravitační přitažlivosti, což v nekonečnu je splněno a zároveň zde potenciální energie je rovna nule.
Tak vidíme, že můžeme zkrátit M. A jestliže potom vyjádříme druhou kosmickou rychlost, tak dostáváme, že je rovna odmocněna z 2x kappa mz lomeno rz plus h. A jestliže opět budeme předpokládat, že h je zanedbatelné, výška nad povrchem Země, tak dostáváme vztah 2 kappa mz lomeno rz, kde můžeme poměrně snadno dosadit a získáváme, že druhá kosmická rychlost je rovna 11,2 km za sekundu, nebo přepočteno na kilometry za hodinu je to obrovská rychlost 40 234 km za hodinu. Čili takovéto tečné rychlosti by objekt v blízkosti Země musel dosáhnout, aby se navždy již vzdaloval z gravitačního působení Země. Takže to jsou takové ty sondy, které vlastně míří na konec naší sluneční soustavy a podobně. Po vypuštění prvního amerického astronauta von Braun začíná Sověty konečně dohánět. Po vytvoření NASA léč, holka, léč. Se jeho pozornost soustřeďuje na Měsíc. Not 16. července se astronauti Neil Armstrong, Edwin Buzz Aldrin a Michael Collins, tvořící posádku Apollo 11, vydávají na cestu k startovací plošině. Chvíle, kdy von Braun poskytl Spojeným státům svou raketovou technologii, uplynulo 25 let. Teď by se měl konečně uskutečnit jeho dlouho očekávaný sen. Přistání člověka na Měsíci. Rozumím, jak to vypadá? Orel roztáhl křídla. Rozumím. Zatímco Michael Collins krouží ve velitelském modulu nad Měsícem, tak jdeme na to, držte nám palce. Neil Armstrong a Buzz Aldrin směřují k měsíčnímu povrchu. Orel se vede skvěle. 35 stupňů, 750 stop. Snižujeme na 23. 540 stop, rychlost 15. 150 stop, rychlost 4. Zatímco posádka hledá vhodné místo na přistání, lunárnímu modulu Orel zvolna dochází palivo. Jdeme pomalu dolů. 200 stop. O 4,5 níž. O 5,5 níž. 100 stop. O 3,5 níž. 9 dopředu. Dobře. 75 stop. Vypadá to dobře. Opůlníš. 6 dopředu. Palivo na 60 sekund. Zapínáme světla. Dopředu, dopředu. 40 stop. O 2 půlníš. Zvedá se prah, je trochu už vidět. 4 dopředu. Kloužeme malinko doprava. Palivo na 30 sekund. Kontrola ukazuje přistání. Motory zastaveny. Zblízka vypadá povrch jako složený z malých, velmi drobných zrníček. Skoro jako pudr. Je to velmi jemný prach. Tak dobrá, sestupuji z žebříku. Je to malý krok pro člověka.
skok pro lidstvo. V tomto příkladu se pokusíme zodpovědět otázku, jaký poloměr by musela mít černá díra, která by měla stejnou hmotnost jako Země. Černé díry jsou objekty, které vznikají v podstatě nekonečným hroucením velmi hmotných hvězd, takže je otázkou, jakého poloměru by tedy musela taková černá díra dosáhnout, kdyby měla mít hmotnost pouze Země. Černé díry jsou černé z toho důvodu, že první kosmická rychlost na těchto tělesech je stejná nebo větší, než je rychlost světla. Tak, abychom mohli spočítat poloměr té černé díry, tak se podíváme na to, co už jsme řešili v případě první kosmické rychlosti. A zapamatujeme si tady tento vztah. S tím, že místo poloměru Země budeme dosazovat poloměr té příslušné černé díry. Takže ten vztah je kappa krát hmotnost Země, že, která odpovídá hmotnosti tedy té černé díry, lomeno poloměr černé díry. A my víme, že tady ta první kosmická rychlost musí být větší nebo rovna rychlosti světla, přičemž víme, že rychlost světla ve váku je přibližně 300 000 km za sekundu. Tak pokud vyjádříme poloměr černé díry, tak dostáváme, že to je rovno kappa mz lomeno c na druhou a to vychází neuvěřitelných 0,34 mm. To znamená, že aby se naše Země stala černou dírou, tak by se musela srazit do kuličky, která je menší než 0,34 mm. Tak v tomto příkladu my máme spočítat gravitační sílu, která působí mezi malou kuličkou hmotnosti M1 a tyčí o hmotnosti velké M. Tak my známe Newtonův gravitační zákon tady v této podobě, kde pro velikost gravitační síly platí, že je rovna kappa hmotnost M1 hmotnost M2 lomeno R na druhou. Tak v tomto případě vidíme, že je zde určitý problém, protože zvlášť ta tyč je jakoby podlouhlá a určité části jsou výrazně blíže tomu tělesu M1 než zase ty vzdálené části, což výrazně může změnit velikost těch jednotlivých gravitačních sil. A to, co si ale můžeme dovolit, je, že tu tyč rozbijeme na nějaké malé infinitesimální kousíčky. Takže si můžeme takový kousek představit například zde. Tento kousek bude mít hmotnost tedy dm a řekneme, že od té koule o hmotnosti m1 bude ve vzdálenosti r, přičemž délka tady tohoto elementu tedy bude dr. Tak, my jsme přitom schopni vyjádřit infinitesimální gravitační sílu mezi tady tím infinitesimálním kousíčkem té velké tyče M a tou kuličkou M1 a to tímto způsobem. Víme tedy, že dfg bude rovno kappa M1 krát dm lomeno r na druhou. Nyní se musíme zaměřit na to dm, jak to souvisí vlastně s celkovou hmotností. My předpokládáme, že hustota tyče je stejná ve všech místech. Zde hovoříme o délkové hustotě, to znamená ne hmotnost na objem, ale hmotnost na délku tyče, čili
tyč má hmotnost velké M a její délka je A a ta musí být ve všech částech stejná, čili musí platit i pro tu infinitesimálně malou část. To znamená DM lomeno DR. Tak pokud chceme tedy spočítat teď celkovou gravitační sílu, tak nemůžeme použít tento vztah, ale musíme tedy sečíst ty jednotlivé infinitesimální příspěvky, což provedeme přes integrál. Pokud to rozepíšeme, tak můžeme psát kappa m1 lomeno r na druhou. Dm dosadíme jako tau krát dr, přičemž tau vyjádříme jako m lomeno a krát dr. Vidíme, že integrujeme podle r, kde r tedy bude procházet celou tyč, to znamená, že od d do d plus a tímto způsobem. Tak my můžeme vytknout všechny konstanty před integrál. To znamená, že dostáváme kappa m1 m lomeno a a zůstává pouze tedy integrál d, d plus a dr lomeno r na druhou. Opět provedeme integraci. Nejdříve ale opíšeme konstantu. Integrál z r na minus druhou je r na minus první lomeno minus jedna. To znamená, po úpravě můžeme psát, že je to rovno minus jedna lomeno r. A do Newton-Leibnizova vzorce pro výpočet určitého integrálu tedy dosazujeme příslušné meze. Tak pokud minus dáme před výraz, tak v závorce po dosazení mezí dostáváme 1 lomeno d plus a minus 1 lomeno d. To můžeme převést na společného jmenovatele. A tímto způsobem dostáváme tedy kappa m1 m lomeno d d plus a, což po dosazení na kalkulačce vychází 3,0 krát 10 na minus desátou newtonu. Tak. Možná někoho napadlo přímo použít, že jakoby hmotnost té velké tyče a pouze tu vzdálenost malé d, to znamená, že by to v podstatě vypočítal velmi rychle tímto způsobem. Kappa, že hmotnost jednoho tělesa, hmotnost druhého tělesa a do jmenovatele by dosadil tedy například tu vzdálenost d na druhou. Tak, ale zde se dopouští určitého jakoby nadhodnocení. Pokud bychom ale provedli limitu pro a k d idoucí k nule, to znamená, že délka té tyče by byla stále menší v poměru vůči vzdálenosti d z toho našeho vztahu, kappa m1 m
přičemž bychom mírně upravili jmenovatel, takže bychom zde zapsali D na druhou. A zde bychom tedy potom museli psát D lomeno D plus A lomeno D. Tak potom bychom viděli, že A ku D jde k nule, D ku D jde k jedničce a ten vztah skutečně přechází na kappa M1 krát M lomeno D na druhou. Čili to, co bychom odhadli tak jako v prvním okamžiku. Já chci říct, že vlastně použití toho vztahu vis poznámka není tak špatné, pokud by nám třeba dal někdo pár sekund na spočítání tady tohoto příkladu. Nicméně pokud máme delší čas, tak je třeba si uvědomit, že ta tyč je opravdu protažená v tom prostoru a některé ty elementy jsou výrazně blíže než jiné elementy a to má výrazný dopad právě do velikosti té gravitační síly, že? Protože ta na vzdálenosti závisí nepřímo úměrně kvadrátu vzdálenosti na druhou. Tento příklad se bude týkat asteroidu. Víme, že poloměr asteroidu bude 500 km. Gravitační zrychlení na povrchu asteroidu je 3 metry za sekundu na druhou. Přitom máme spočítat hmotnost asteroidu, máme spočítat výšku, do které vystoupá objekt, který by byl vystřelen radiální rychlostí 1000 metrů za sekundu a zároveň máme spočítat, jakou rychlostí by dopadal na povrch asteroidu objekt padající z výšky 1000 km. Abychom odpověděli na otázku A, zase použijeme druhý Newtonův pohybový zákon. Tak, přičemž my budeme dosazovat tedy gravitační sílu. Zde budeme mít hmotnost objektu a gravitační zrychlení. Jestliže gravitační sílu stáhneme na povrch asteroidu, tak můžeme psát přímo, že je rovna kappa, hmotnost asteroidu, hmotnost objektu, který startuje z povrchu asteroidu a poloměr asteroidu na druhou a to je tedy rovno m a g. A pokud z tohoto vztahu vyjádříme m a, máme přímo odpověď na úkol a. Toto je rovno r a na druhou krát a g lomeno kappa. Pokud dosadíme, tak dostáváme, že hmotnost asteroidu je 1,12 krát 10 na 22 kilogramu. Tak toto byla odpověď na otázku A. Nyní se zaměřme na úkol B. Zkusme si tu situaci nejprve nakreslit. Takže zde bude povrch asteroidu a nás zajímá, do jaké výšky H se dostaneme, jestliže budeme tedy startovat s tou radiální rychlostí 1000 metrů za sekundu. Tak zde můžeme uplatnit zákon zachování energie. Přitom budeme porovnávat energii E1 na povrchu asteroidu s energií E2 ve výšce H, která se musí zachovávat. To znamená, že platí E1 se rovná E2. Tak, můžeme říct, že při povrchu asteroidu má objekt jak kinetickou energii, tak gravitační potenciální energii a ve výšce H již bude mít tedy pouze potenciální energii, gravitační potenciální energii EP2. Pokud si zapíšeme, tak kinetická energie je tedy dána jako 1 polovina mvr na druhou, gravitační potenciální energie je tedy dána jako minus kappa m krát ma
lomeno RA, protože startujeme z povrchu asteroidu, a na pravé straně budeme mít minus kappa M krát MA lomeno RA plus H, výška, do které jsme se dostali. Tak po úpravách tady tohoto vztahu vyjádříme, že H je rovno 2RA kappa MA lomeno 2 kappa MA minus RA VR na druhou minus RA, a to je rovno po převedení na kilometry 250 km. To znamená, že objekt vystoupá do výšky 250 km, kde už tedy nemá žádnou rychlost. Na závěr se zaměřme na úkol C. Ta situace je velice podobná, až na to, že tentokrát začínáme v určité známé výšce H. Zde budeme mít tedy pouze gravitační potenciální energii EP1 a při povrchu asteroidu budeme mít gravitační potenciální energii EP2 plus kinetická energie. Čili opět využíváme zákon zachování energie. Můžeme tedy psát přímo, že EP1 je rovno EP2 plus EK2. Opět, jestliže dosadíme, tak dostáváme minus kappa MA krát M lomeno RA plus H minus kappa MA krát M lomeno RA plus kinetická energie 1/2 MV na druhou. Po úpravách dostáváme, že V bude rovno odmocněna z 2 kappa MA 1 lomeno RA minus 1 lomeno RA plus H, a po dosazení na kalkulačce dostáváme 1411 metrů za sekundu, čili to je rychlost, s jakou objekt bude dopadat na povrch asteroidu. Závěrem této kapitoly zmíníme ještě 3 Keplerovy zákony. První zákon říká, že planety obíhají po elipsách. Druhý zákon říká, že plochy opsané průvodičem toho hmotného bodu planety ve stejných časech je konstantní. Z toho vidíme, že platí, že na těch eliptických dráhách se ty planety pohybují rychleji, pokud jsou blíže středu, a pomaleji, jestliže jsou dále od středu. A konečně třetí zákon, který říká, že druhá mocnina oběžné doby ku třetí mocnině velikosti hlavní poloosy je rovna konstantě, která závisí na centrální planetě a její hmotnosti M. Newton se při formulaci svých pohybových zákonů a gravitačního zákona právě opíral o Keplerovy poznatky. Takže například můžeme vidět, že třetí Keplerův zákon může být odvozen právě podle Newtona, podobným způsobem, jako jsme odvozovali vztah pro první kosmickou rychlost. Přitom jsme dospěli tady k této formuli kappa krát m krát malé m lomeno r na druhou je rovno malé m krát v na druhou lomeno r, což platí pro nějaký objekt o hmotnosti malé m obíhající po kružnici kolem
třeba nějakého většího objektu velké M. Jestliže si potom s využitím periody neboli oběžné doby vyjádříme pravou stranu tady této rovnice, tak víme, že 2π lomeno t je úhlová rychlost krát r dá obvodovou rychlost a to musíme umocnit na druhou lomeno r. S využitím této a této části rovnice se pak dostáváme k třetímu Keplerovu zákonu, což si můžete zkusit. Newton právě viděl daleko, protože stál na ramenech obrů, například Keplera, ale také Galilea. Jak sám řekl, jestliže jsem viděl dále než ostatní, bylo to proto, že jsem stál na ramenech obrů. A já vám doporučuji, abyste i vy v tomto kurzu se postavili na ramena Newtona, abyste právě viděli ještě dál na jeho tři pohybové zákony a na jeho gravitační zákon.